www.digimotorsport.cz. Západočeská obec Brodeslavy se stala dějištěm předposledního dvoudenního podniku mistrovství republiky v enduru. Předseda výkonného výboru Jiří Pošík má letos se sestavou na šestidenní zamotanou hlavu. Od začátku sezony chybí pro zranění Patrik Markvart, motokrosu dal přednost Jára Romančík a zranil se i Ondřej Helmich. 3 ze 4 jezdců v loni bronzového trofy týmu jsou zatím mimo hru. Vítězem juniorského pořadí absolutně a třídy E1 se v obou dnech stal Krištof Kouble. Průběžně mu však chybí výsledek jedné dvoudenní soutěže. První den zajel další junior Adolf Živný, druhé místo absolutně mezi juniory a zvítězil ve třídě E2. Druhý den byl druhý v juniorské kategorii a celkově skončil třetí. Právě Živný zatím vede v průběžném pořadí juniorů před Koublem. V sobotu třetí, v neděli druhý, to je výsledek zkušeného 38letého Radka Tomana. Toman je na první pozici průběžného absolutního pořadí a ve své třídě E2. O čtvrté a páté místo absolutně se v obou dnech rozdělili další dva junioři. Vítěz nejsilnějších E3 Jan Balaš, který se v této sezóně zúčastnil teprve prvního mistrovského endura, a Jiří Hádek, který pro zranění chyběl na prvních třech letošních podnicích domácího šampionátu. www.digimotorsport.cz